To je tak krásný výtah. A jak by jak funguje? Oho, hned nahoře, sakra, já se tam k němu nedostanu. Tak zkusím našu tady ten knoflík. Oh, on ke mně přišel, to je tak epické. Jdem dovnitř. Prase. Tak. Jsem nahoře. Wow. To je tak skvělé. Ach jo, já jsem to mohla poslat dolů. Tak znova zmáčku jeden knoflíček tady. A je to nahoře, hurá. Mějte se. Ve survivalu nedostávám žádný damage. Ahoj, zdravá všechny tady, Jacku dalšího videa. Dneska to bude realistický pistonový výtah, který jsem postavil. A docela mi to trvalo, takže doufám, že se vám to bude líbit. A tady jsem se připojil z mého mobilu, abych vám to takhle ukázal, jak to funguje. Takže to funguje i prostě i s jinýma hráčema. A je to dost těžký, bohužel vám nemůžu ukázat, co je tohleto. Jestli to je nějaký lag z těch pistonů, to už se mi stalo jednou. Podívejte se, tam jsou různý teďka textury, které mi jsou teďka úplně ukradeny. Ale myslím, ale druhý panáček to nevidí. To je jak vidím. A vypadá to docela hezky. Takový čár jako arpa. No. A tady ten výtah může vám vypadat trochu komplikovaně, ale není to. Chce toho samozřejmě přemýšlet nad tím, co děláte, ale jinak je to jednoduchý. Já vám to tady ještě, když tak zblízka ukážu, já mám tady telefon, takže normálně můžu normálně tady takhle klikat, no. A když půjdu sem do toho výtahu, takhle, jenom na tady tu plochu, a kliknu sem, tak mě to odveze nahoru. A to sem, a normálně se můžu jít dál. Když zase sem budu chtít jít, kliknu na tohle a ono mě to vezme dolů. A i když bych byl ve survivalu, tak mi to vůbec neuberá ani půl srdíčka. Pak je tu další věc. Já teďka jdu nahoru. Kdybyste hráli třeba takhle multiplayera, a pak by ten druhý chtěl jít nahoru s tím výtahem. Čekejte, já vám tady nějak ukážu. Hop. Kdyby ten druhý hráč chtěl být tím výtahem nahoru, a jak by to mačkal, tak by mu to nešlo prostě. Takhle by to mačkal a nic by to nedělalo. Proč mi to nefunguje? No, prostě by mu to nefungovalo. Chápete? OK. Tak. Může zmáčknout ten knoflík, který je tady na střeše. Na stropě. A výtah mu přijede dolů. Oh, výtah. A to samé funguje i nahoře. Tam nahoře je taky jeden knoflíček. Jestli se trefím teďka. No, a to se několikrát stává, že tady uvízne, protože jsem si nestoupil úplně dobře. Takže já se ho přivolám tady, ten výtah, jako to je takový přivolávající tlačítko. Vidíte, kde jsem teďka uvízl? Když půjdu sem a pak na to kliknu, tak je to normálně úplně zvedne. Je to nahoře. A to samý se zhora. Když třeba tohle třeba takhle zmáčknete, tak ono to půjde dolů. A nebo když jeden už jel, tak ten druhý může sem zase jít. A kliknul si na ten knoflík a on do toho přijede. Výtah. A pak dolů. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo a to byl takový jeden trochu tutoriál z Minecraftu. Tady to je můj originální skin z Minecraftu. Který ho jen tak nenajdete, protože já jsem našla ho vlastně moje sestra, jak se probírala nějaký holčičí skiny. A byl tam prostě tenhle ten. Já jsem si ho malinko upravil, protože se mi nelíbilo se mi trochu to sako na nějakém místě. A tak to pro tento video bude všechno. Doufám, že se vám to líbilo a mějte se hezky. A hoj!